Nejlepší parkouroví jezdci a koně světa se v rámci série Global Champions představili letos již po páté, a to ve dnech 10. až 12. května v Hamburku. Opět nechyběli zástupci družstva Prague Lions. Na start čtvrtečního zahajovacího kola týmové soutěže Global Champions League se v jejich barvách jako první postavil Holger Wulschner. Německý jezdec s hřebcem BSC Cha-Cha-Cha na překážkách nechyboval a dovezl pouze jeden trestný bod za překročení stanoveného času. Pro sobotní kolo jej vystřídal další z pražských lvů, Gerko Schröder z Nizozemí, jenž se svým hřebcem Glaxlandem nechyboval. Anna Kellnerová absolvovala úvodní těžký parkour z dílny Franka Rottenbergera v sedle Gilliandra. Na překážkách chybovala jednou a byla penalizována jedním bodem za překročení času. Pro druhé kolo zvolila Valacha Kalkurta Falklanda, s nímž obdržela 9 trestných bodů za 2 chyby v závěru jinak velmi vydařené jízdy a opět drobné překročení stanoveného času. V celkovém součtu pražští lvy zaznamenali 15 trestných bodů, což stačilo na 12. místo. Hamburg je hrozně slavný svou atmosférou, je tady strašně moc lidí, takže pocit je opravdu skvělý, když sem člověk přijede a může tady závodit. A celkově to jsou fakt krásné závody.